Kubo, na začátek, jak těžký byl dnešní zápas? Když to porovnáme, tak do druhé třetiny to bylo pouze 1-0. Výsledek sice hovoří jasně 5-0, ale asi to tak úplně nebylo, že? No, tak já bych řekl, že těžší zápas než včera. Oni přidali hodně na důrazu, takže bylo to víc takové odbojované celý ten zápas. Ale jak jsem říkal po první třetině tady, že rozhodnou přesilovky a jestli se nepletu, jak jsme dali 3 góly z přesilovek, takže to aj rozhodlo, takže super. Když už jste zmínil ty přesilovky, tak přesilovky byla to věc, kterou jste nejvíc trénovali během té přestávky, kterou jste teďkon měli? To určitě, ale tak to si myslím, že všechny ty týmy, že už není prostor na nějaký velký trénink honění fyzičky, takže všichni se zaměřují na ty detaily, na ty přesilovky, oslabení. Vy jste dneska střelil 2 góly, včera jste zaznamenal asistenci, tak v základní části se vám tolik nedařilo. Střelil jste 3 góly, tak v porovnání teď s tím playoff, chytnul jste slinu? Tak já doufám, že jo, a tak ještě to neprve to začalo, takže já doufám, že to tak bude pokračovat. Vyhovuje vám styl zápasů playoff více? Tak ono v podstatě celá ta sezona byla takové malé playoff, že se hrál opravdu 3x, někdy až 4x týdně, takže ale jo, jako radši hraju zápasy než trénu, takže já jsem s tím v pohodě. Když se dostanu k vašemu prvnímu gólu, který jste dneska střelil, který byl nakonec i vítězný, tak jak ta branka padla? Tam Zbořa to super zablokoval střelu a vypadlo to vlastně, že to šlo přece hřiště. Já jsem si myslel, že ten golman proto vyjede a nejel. Ten puk se vrtil, takže jsem se snažil spíš zakončit nějak, prostě udělat něco a poslat to na bránu a vyšlo to pěkně. Teď vedete 2-0 v sérii, tak ta psychická pohoda asi teď bude převažovat, že? Tak nálada je dobrá celou sezonu, takže ale jo, určitě, tak vede se 2-0 a pojedem tam v klidu a já myslím, že to můžeme vlastně i ukončit v Pardubicích. Tak jo, tak vám budu přát hodně štěstí a děkuji za rozhovor. Děkuji, mějte se.